Tak jo, lidstvo. Říkal jsem vám, že jsem tuhle sérii zrušil před pár lety. Odvysílaly se 3 sezóny, odvysílalo se mnoho epizod a nyní jsme zpátky na střelnici v prosinci 2020. A může za to jeden človíček. Ten človíček se jmenuje Kuba. Já vím, takový nedůležitý jméno, máme jich tady kolem sebe tisíce, miliony. Tenhle ten Kuba je ze Slovenska. Tenhle ten Kuba se jmenuje Kuracina. A jestli si pamatujete, jakou pistoli nosím už 4 roky, tak moc dobře víte, kdo je Jaroslav Kuracina. Kubovi se totiž povedla jedna věc. Nejenom, že přesvědčil svého tátu, protože se prohlašuje jako fanoušek mý produkce, aby mi poslal zbraň na natočení, tak přesvědčil i mě, nejlínějšího člověka na světě, aby obnovil sérii, ze které jsem prodělal přes 300 táců. Co se s tím dá dělat? No, bude se s tím dělat tohle. Dneska se totiž podíváme. Na věc, kterou jsem si chtěl koupit už před lety. SP9 Stribok. Ta nejmenší varianta, kterou považuji za vozidlovou variantu SP9A3 Small. A s tím tady začneme. A samozřejmě, jelikož moje dosavadní PCC byl Evo 3 Scorpion, tenhle můj lakovaný opičák, tak to budeme porovnávat. Váhově, přesností, ergonomikou, všechno s tím spojené. A jelikož Vánoce přicházejí včas, tak vám teďka na místě říkám, že je obnovena Steel Range pro svoji 4. sezónu. Já vím, je to šílený. Jdeme na to. Pistoli, samopal, PCC, všechno, co, jak můžete jmenovat Striboga, to už určitě znáte. Je to, jak jsem říkal, věcička, co jsem si jednou za čas chtěl koupit a teďka Kuba to urychlil. Samozřejmě děkuju jak jemu, tak jemu tátovi. Takže plná transparence pro ty nejpomalejší. Já dostat zadarmo toto. Pouze toto, tak jak to v balení je, čili druhá část transparence. Dělal jsem pár příplatkových věcí, protože jsem chtěl podpořit firmu a nejsem smradlavej komouš, takže jsem si pořídil teleskopickou pažbu, protože chci mít tohleto ve vozidlové konfiguraci jakožto PDVčko, takže teleskopická pažbička, nemálo drahá záležitost, ale pořád to můžeme srovnat s heklerem, který za to chce trojnásobné peníze, boha. A krom základního 20-raného a 30-raného zásobníku jsem pořídil 3 37-rané zásobníky, do kterých se mi povedlo nacpat až 39 silou protitažného stolu. Takže, jenom abyste všichni věděli, jaká je moje relace s Grand Powerem. Ano, v komunikaci, tohleto, jak to je, ta SP9 A3 v tom svém balení se standardní pažbou a dvěma zásobníkama byla poskytnuta. Zbytek jsem dokoupil já, včetně toho foregripu a jakýkoliv věcí do budoucnosti, který na to plánuju pořizovat. Takže, Stribok, tuhleto věcičku znáte, má to spousta přezdívek. Baby Scar, Stribook, třeba Pur P5, UMP Slovakia nebo Čobolter. Všechny tyhle ty varianty jste možná někdy zaslechli. Důležitý je, co to je teda zač? Já mám rád ten prvorepublikový název kulometná pistole. Samozřejmě nemůžu tomu tak říkat v tomhle případě, protože to není schopný střílet plně automatickou střelbou, ale je to tak. To, co to původně mělo být zamýšleno, je 9mm a je k dispozici samozřejmě i 22 varianta téhle zbraně pro to nejpohodlnější nošení a nejmenší velikost. Dále, co se týče velikostí, tohle je to nejmenší, co v případě Stribogu může existovat. SP9A3S jako small, nebo tak já tomu tak říkám, prostě small, tak je 114mm hlaveň. Jenom pro přehled, to je o 8 mm více než K100. Co to znamená? Že to je v podstatě, jo, pro všechny naše potřeby pistole i nákupní povolení pro tuhle zbraň je pistolový. Samozřejmě délky hlavní pro Striboga se pohybujou od nejmenšího až do panebože proč. Takže dneska se podíváme na ergonomii téhle zbraně, jak to střílí na krátko, na dálku, jak se s tím hejbe a
Pak, jelikož mám přestěhovanou pracovnu, se podíváme do dílny, kde to všechno rozeberu, ukážu vám, jak to funguje principálně, protože tohleto není první generace Stribogu, je to A3, takže to vám asi říká, že tam je nějaká alterace. Tohleto už není direct gas blowback zbraň, ale roller systém. To znamená, ne úplně jako MP5, kterou znáte jako roller zbraň, ale svůj vlastní princip, který vám potom ukážu v dílně. Takže teď se vrhneme na samotnou funkci tohodle prcka. Další věc, co bych ke Stribogu řekl, je, že soutěžil proti světoznámým výrobcům pistolových karabin pro armádu nebo řekněme obrněné složky Spojených států, jakožto posádková zbraň, VIP zbraň a tak podobně. Tu soutěž nakonec vyhrál švýcarský Bruger und Tomec se svou APC 9. A největší rozdíl mezi APC 9 a Stribogem je v ceně. APC 9 seženete za 70 tisíc, takže v podstatě ve spousta případech, když hledáte Stribogy, jde o trojnásobnou cenu, takže ano, říká se vtip, že tohle je zbraň pro the poor, ale na druhou stranu je to srovnatelný s naším Škorpionem a nechci, abyste tady žili v tom omylu, že Škorpik je český, Evo 3 myslím, a tohle je slovenský. Obě zbraně jsou ve skutečnosti slovenský, protože teď už se efektivně znám s obouma konstruktérama a s mistrem Lučanským se taky znám, který navrhnul Škorpiona, takže taky můžeme říct, že jsou československý zbraně, protože nikdy v tom není jenom Slováka, jenom Čech, ale tohle tu soutěž teda Stribok nevyhrál, ale umístěval se doslušně a v Americe přes svoje importované kusy, které měly spoustu závad, je ale oblíbený. Tak, pojďme si to teda vysvětlit ergonomicky. Možná jste si všimli jedné věci, která, já vím, dostal jsem je zadarmo a hnedka budu harpovat na ty zbraně. Nemám zbraň umístěnou na popruhu, protože není kam. Ta původní pažbička, regulérní, co je dodávána ke zbraní, má milion míst, kde si popruh můžete umístit. Má bočka, má perforace v samotné pažbě a je sklopná, takže ji můžete používat jako foregrip, kdybyste chtěli. Nicméně, tato více polohovka, která mimochodem se zasekává, kam se jí zachce, pokud si nedáte pozor, tak nemá žádný místo, kam bych umístil vočko, MOE tlačítko, QDčko nějaký, prostě není kam umístit popruh. Takže já na férovku tady budu dneska, protože jsem si to takhle zaplatil a budu bránit svoji investici, budu nosit prostě bez popruhu. Jaký máme mířidla? Máme jeden pár s dvouma nastavení, máme nízkoprofilovky, které jsou opravdu nezvýrazněné, takže v noci by to nebylo zrovna extra použitelné, a pak standardní, inspirovaný, dejme tomu třeba Scarem, možná to je taky jeden důvod, plus generace 1 s tím zákluzovou natahovací pákou, kdy zbraň kopala dozadu a mlátila lidi do palců, proč se tomu říká baby scar. Takže s tímhle budeme pracovat. Další věc, ano, tato třetí generace A3, takže chápu to jako třetí generace logicky, má roller systém, čili v Česku by to bylo asi jako valcový ložisko, který pomáhá k si zbraně a tlumí extra ještě trošičku ten zpětnej ráz. Budeme tady mít stejný neduch jako u MP5, která taky cenově je na dvou až trojnásobné ceně podle toho, jestli chcete Zenit nebo originál Heckler. Co má společného s MP5 je tohle. Vidíte? Zásobník tam nemůžu dostat. Proč? To je taky věc, na kterou lidi si stěžovali ohledně nového Call of Duty, Black Ops a Modern Warfare 2019. Proč sakra natahovali lidi ten závěr i při poloprázdným zásobníku? No to je naprosto jednoduchý. Protože když máte přervaný zásobník, tak prostě nechce dovíc. Když si natáhnu závěr, tak už to je všechno naprosto v pořádku, zásobník tam jde. Takže hej, jestli chcete něco, co má neduch MP5, Stribok to umí. Jo, teď když to má vypuštěný, tak ne, teď už jo. Takže kdybyste náhodou chtěli mít tohleto bez problému, tak můžeme si to dneska vyzkoušet, jestli to bude potřebovat jenom 20 rán, nebo 25, 30, tady na téhle 37 uvidí se. Každopádně, teďka taková věc, ve Steel Range jsem ještě nestřílil ze zbraně, ze které bych neměl něco zastříleno. Měl jsem půjčený Stribogy, teďka střílím ze svýho, takže mrkneme, první 37, který je 38, vyzkoušíme. Anyway, ještě jedna taková poznámková věc, střílíme na železo, takže gotta protect those eyes. Tak a můžeme. Takže zásobník je vevnitř, 37. Můžu vypouštět oboustranným záchytem závěru, který by snesl drobný rozšíření, nebo můžu po skarovsku vypouštět takhle. Tak jo.
Selektor si můžete vybrat, jestli chcete AR-kovej nebo kosovej, vzor 58-kovej, jak říkáme. To znamená, že k sobě, to znamená jednotlivky, dopředu by to byl automat, kdyby to byla vojenská varianta, a dolů je safe. Takhle by to v případě AR-ka bylo fire. Mě to vyhovuje takhle, z jednoduchého důvodu, protože mi teďka nepřekáží nic prstů. Takže jdeme do železa vysypat první zásobník z Triboga. Komorováno máme z přervaného zásobníku na styl MP5, takže jdeme na to. A přes zamlžený brýle vůbec nic nevidím. A máme první malfunction. Je dokonce poslední malfunction. Takže vyzkoušíme, tohle to byl teda 37. Zkusíme tam dát jeden z původních továrních. Nečistil jsem, vzal jsem tu zbraň z krabice tak, jak byla. Tak možná to je těma přervanýma zásobníkama, tohle byla tovární 30, tak jak přicházejí. A mimochodem, oproti Škorpionu, těchto zásobníků pro Škorpion 30 ranejch mám 12, za 170 korun jeden. 1800 za 37 a tyhle ty, myslím, jsou, nechci kecat, 1300-1500, vyedituju skutečnou cenu, takže jo, to je něco, co lidi může odradit. Každopádně teda měli jsme jeden malfunction v případě zkousnutí nábojnice komorou, ale jinak bychom měli být úplně v klidu. Jo, nebyla vadná. Takže jo, uvidíme, co to bude dělat dál. Jedna suprová věc, kterou totálně tahle zbraň poráží Škorpion, je hladký impuls zpětného rázu, hladší než u první generace, protože jak tam dali ten roller systém, tak je to úplně na pohodě. A druhá věc, spoušť. Tady se člověk neunaví jako u Škorpa, to jsem si tam dal HB Industries spoušť. GPčko přímo nabízí ještě výměnu pružiny, kterou si musíte teda udělat sami, pokud si nezaplatíte práci. A flat trigger, což je potenciálně věc, kterou bych vyzkoušel. Takže pojďme si s tím trošičku pohrát dále. Jak jsem slíbil, porovnáme to se Škorpem, který už mám pěkných pár let. Takže teďka pošlu krátkou dávku ze Škorpiona do železa a pak přeskočím na Stribok a dám feel. Jenom pár ran, nemám tam plných 30. A jestli je důvod, proč preferujete zbraně, co mají slab oproti těm, co nemají, jste muži kultury, ale přece jenom. Proč? Mimochodem, tohle je důvod, proč měním přepínače u těchto zbraní. Nechci, aby mi nic překáželo u ukazováčku. Tak jdeme. Zbraň. Kdybych si čurák nevypnul kolibátor, tak by to bylo zajímavější, co? Každopádně, feelingově, Škorpion, ostřejší recoil impuls, trošičku větší, ergonomicky je, řekl bych, i lepší, ale to je těma gripama, co jsem si na tu zbraň přidal, což Striboga čeká nevyhnutelně na ten boční M-lock, co to má. Stribok, hodně jemnoučky, ale všimněte si toho průseru, co mi udělala pažba, ona si strašně ráda popojede. Takže co já vidím do budoucna je, než vznikne třeba nějaká další generace ty výsuvky, že půjdu k té plastový, k té originální, protože tohle už mi začíná lehce vysírat. No a kachnou jsem trefil prd, protože jsem neměl připravený kolimátor. Nicméně cíl je mrtvej, protože má 20 centiáků, takže to šlo dobře. Takže pro porovnání všechno v pohodě. Asi jste viděli, co mi ta pažba provádí během jakýkoliv dynamiky nebo i rychlejší střelby, že se posouvá. No. Ale známe mocný internet, který řekne, že s takovouhle 114 mm nemá cenu trefit něco, jako je třeba, já nevím, 20 je jasný, že jo, 50 metrů a tak dále, no. S původníma mířidlama bez red dotu, bez kolimátoru, bez zvětšování nic. Case dismissed. Tak a k poslednímu vstupu tady na střelnici bych řekl teda.
Tohle to pažbičku, to jsem se trošičku proklel, budu přecházet na tu plastovou, proč jsem si ji nepřehodil ještě teďka, to vám ukážu na workshopu, protože ono to je trošičku ošemetnější dělat za pochodu v poli. A druhá věc je, že ty 37 nebyl nejlepší nápad, oproti 30 a 20 se sekají, což znamená, že mrknu na ně, mrknu na pružiny, jak říkal Tim, tak to zkusím navolejovat, jestli to pomůže, a když tak dám vědět, jestli to vylepšilo. Jinak teda bych zůstal u těch 30 raných a 20 raných. 30 pochopitelně, on se tam stejně vyjde nějakých 33, 34, když to vlastně přervete a podávali dobře. Tyhle ty vysokokapacitáky, no, uvidíme. Takže, dosypu poslední mag a vyrazíme na dílnu, kde to celý rozeberu a uvidíte to zevnitř. A jak vidíte, jak je to zaprasený, bude se to muset i trošičku vyčistit. Takže, šuc. Ale musím si to vypustit, soudruzi. To je přesně o to, co říkám. 37 nezachytávají závěr. Nebo jo, nevím, jsou prostě čarovný. Voilà, a jsem na dílně, teda ve svém kanclu. Ale jelikož tenhle ten novej Gunslick stoleček je jednoduše přenosnej, tak to budu dělat tady, protože k nářadí se dostanu a povíme si všechno, co je potřeba. Takže SP9A3, Stribok, možná by vás zajímalo, co vlastně to jméno znamená. Tak pokud jste někdy studovali paganismus, tak asi víte, že Stribok byl pohanský, slovansko-pohanský bůh větru, jakože wind, ne toho druhýho. A zároveň bohatství, nosil lidem bohatství, což je velmi fajné. A doteďka v Polsku mimochodem existuje jeho kult, takže není tak úplně zapomenutý, jak by si někdo myslel. Takže co budeme dělat? Prostě jednoduchý, rozebereme si to, mrkneme se, to potom dnešním střeleckým dnu Stribok natrpěl. Spotřebovaly se 3 krabičky 250 sypaných celia ran belotů, 7,5 gramových, takže 750 ran přeštípal Stribok. Ty zásobníky do Grand Poweru byly nakrmený, myslím, do Grand Poweru, myslím, do pistoli, do stovek, byly nasypaný předem, takže čerstvý krabičky z čerstvý výroby chroupal Stribok, mnou dosud nestřílený, ale to už jsem vám říkal, takže... Rozborka Stribogu je naprosto jednoduchá, o ergonomice se budeme bavit, o všem tím, co jsem napozoroval na střednici taky. Ergonomika Stribogu a jeho rozborky je hrozně podobná AR-ku. Tady pod pažbičkou máme čepík. Ten u AR-ka běžně jde vyrazit palcem. Tady, pozoruhodně, u této neposlušné pažby, ke který se ještě vrátím, to není možný, takže já si musím na férovku vzít můj pomocný vyrážecí kroubováček a vyrazit palicí to ten čepík. Tak. Teď normálně, když ten čepík je venku, tady vidíte, už je větej, tak Striboga zlomíme úplně stejně jako AR-ko. S tím rozdílem, že pažba nám nezůstane v loweru, ale zůstane nám v upperu. Jo? Lower receiver, spodní rám, upper receiver, vrchní rám. Nezapomeňte, že používám anglický jazyk, protože ve zbraních se většinou bavím v angličtině s lidma, co ten jazyk provozujou. Máme expoznutý kladívko. Spoušťák na první pohled hodně připomíná AR-ko. Každopádně, jak k rozborce samotné zbraně? To je jednoduchý. Vezmete zadní mířidlo a pro pomoc si ho zvednete. A teď, jelikož máte zbraň zlomenou, je v každý pažbě, já to ukážu, já si tam nasadím po té výsuvce tu klasickou, co je normálně v každém balení Striboga, co pažbu má, čili non-americký pistolový verze, ale R jako rifle verze a verze, co se u nás ještě popisuje jako pistole v rámci délky. Tak tady můžete vidět tu drážku, kterou se teďka pokusím okopírovat svým pohybem, takže to je dozadu, dolů. Ta.
A vůbec celá tato stopa, až bude tušit dolů a k sobě. Jo, dobrý, máme hotovo. Tak, o tý se budu ještě bavit, takže to si dávám stranou. A teď... čerstvě střílený kvér. Vezmeme natahovací páku a vytlačíme mechanizmy před. Tenhle ten celý blok slouží k jedné věci a to je k nosení vratní pružiny. Jak moc je začuněný, přátelé? Skoro vůbec. Zadu je navolejovaný. Není to moje práce ten volej, jak já jsem říkal, já jsem zbraň ještě nečistil, ještě neolejoval, takhle mi přišla. A mimochodem přichází v kuftíku, který jsem na začátku videa ukazoval. Byste si nemysleli, že jsem si ho dokoupil, ne. Jak kachna, tak stribok, čili jedno jestli jsem si to koupil nebo dostal, přichází v vlastně v kuftíku, což je super věc. Tak, jenom k natahovací páce, teď když máte možnost ji natáhnout až dozadu, tak je úplně jednoduché ji vyndat a přendat si na druhou stranu, pokud byste si chtěli larpovat skar. Jo, bum, a je tam. Na druhé straně. A nebo samozřejmě GPčko na kincu nabízí obou stranou páku, což je asi do poloviny vyříznutý tenhle ten čepík a prondáte ho vlastně proti sobě, otočíte a dáte dopředu. Plánuju si to koupit, takže na to mrknu. Protože myslím, že by to, no bude to vypadat trošku jako Mickey Mouse ten stribok, ale prakticky užití se nezapře. A teď už jenom vysypu všechno, to je všechno. Tahle kovadlinka je všechno, takže se o tom něco pobavíme. Stryboga si odložíme, byste na ní mohli hezky koukat. Já on je příliš hubenej, takže zavřeme takhle. To budeš držet. Pomůžem si. No víte, tohle je většinou na lovecký zbraně. Tohle ten stoleček. Dobrý, necháme ho tady vzít. Takže. Kde je ten magický roller systém? A už jste to slyšeli, magický roller systém Tribogu A3, ne A1. Tohleto malý ložisko, čepík, říkejte tomu jak chcete, je rolling pin. Ten je usazený tady v této dutince a v podstatě ve zbraně jenom jezdí nahoru a dolů a prokluzuje. A umožňuje tomuhle tomu pomocnému v úvozovkách pístu, není to jako operační píst, ale je to recoil píst, dělat tohle ve zbraní. Samozřejmě po rozborce si musíte dávat pozor, opravdu je tam uložený takhle volně. A jinak celý nosič a bicí soustava je v jednom takhle jednodílu. A když se podíváte po tom střílení, jsou tam nedopalky, ale... zbraň by mohla jet ještě hodně dlouho, než bych ji považoval za opravdu hodně znečištěnou. Takže tady to máte. Můžete mimochodem vidět, že ano. Tohle je opravdu stribok s jeho označením. A tohle je... tohle je v podstatě simplistický porno, když to řeknu. Kvalita, a nechci říkat načasovost, protože tohle to není žádná nová technologie, ale ta genialita, ty jednoduchosti je tady prostá. Já to v podstatě takhle párkrát utřu rukavicema, je to jako nový, jo. Tady to ještě bude chtít trošičku utřít v těch jízdních plochách a zbraň bude upravená ke střelbě. Já schválně udělám ještě jednu věc a to je, že to namažu pořádně to vyčistím off camera, protože to mi bude trvat dlouho a nebudu se u toho kecat, budu se u toho soustředit a zjistíme, jak to je s těma zásobníkama. Pojďme se o nich bavit teďka. 37. 30. A 20 nemusíme řešit, protože tohle to samý, ale kratší. Když dám k sobě ty zásobníky, tak estetika to jde stranou. Tak jste mohli vidět, že byly problémy. Já až tu zbraň složím, tak si tady uděláme malý testík. Mám tady zkušební náboje, takový ty školní hliníkačky. A uvidíme, jak budou podávat a jak se budou chovat. V první řadě, feeding, to znamená krmení zásobníku, páskování. Po takový 20. ráně už je to docela jauvajs. A já jsem do tohohle dostal 39. Je jedno, jestli je přervaný nebo ne. Tyhle ty 38, jak jste mohli vidět na dnešním zásahu, záběrech, uvidíme, co to udělá po perfektním čištění zbraně a nalojovaných zásobníkách, někdy v budoucnosti, dám vědět. Tak, dělají dvě věci.
neumě nakrmit komoru, zašprcou se, nebo na poslední ránu neumějí zachytit závěr. To si vyzkoušíme po složení, uděláme si takový testing, jak moc, ve srovnání s továrním 30-kovým zásobníkem. To je vůbec největší gripe, co se zbraní mám, je kvalita zásobníků na jejich cenu, protože 18 stovek za ty 37, to je prostě šílená věc. Ale já vím, čím to je, nebudu to tady říkat na videu a dává to perfektní smysl. Takže určitě do dalších generací Stribogů, a to chci vědět další generace Stribogů, protože ta zbraně super jinak, tak bych chtěl vidět nějaký in-house zásobníky. Co se týče kompatibility, je to kontemporární zásobník. Do první generace Stribogu vím, že šli udělat redukce na zásobníky do Uzi, takže jste mohli mít Grand Power zásobníky a Uzi zásobníky z redukcí a bralo to z Uzi. Nevím, jestli generace A3 dokáže feedovat, to mi dejte vědět, zásobníky z Uziny, 9 mm para, to je to, co používám, že jo, Lugry para, to je jedno. Bylo by to super. Jinak zbytečně komplikovaný mi ty zásobníky přijdou, přece jenom je to PCCčko. A kompetice si stejně každý bude dělat svoje custom bodky na zásobníky a, nebo závažička, jenom aby šlo vyhazovat Macflipem zásobník ven a pro rychlý přebíjení, což mimochodem jde i s tou obyčejnou 30, ale musíte pořádně loupnout s tím Stribogem, což není problém, protože ta zbraň neváží nic. Výhoda toho, že mám tady svoji kancelářku, je, že tady mám poznámečky, jo? Takže tahle ta srandička je dlouhá 316 mm, váha oficiálně uvedená není, ale to je... To má něco málo přes kilo. Je pravda, že jsem vyndal bicí systém, takže ono to bude něco přes kilo, ale říkám. Dá se s tím střílet, viděli jste mě s tím střílet jednoručně. Je to... Jako s plným zásobníkem samozřejmě to bude přes 2 kila, ale lehoučký. Takže, pojďme se teďka podívat na tu magii pažeby. Co bych měl ale správně udělat, a udělám to ještě teď, je, že se podívám, jak moc učuněná je hlaveň. To tady máme matroš. Vidíte, já si tady můžu ve svým království takhle čmundit se zbraní. A jelikož Turfult je gurmán, tak tam něco pejstne. Tady mám 9mm, ne borsnake, nepotřebuju borsnake, máme 114mm hlaveň, takže použiju klasický výtěrák, který mám od svých prvních gun dní. A pokneme na to. Tak, prosvítí mi to monitor. Vy vlastně vidíte skrz to taky. Za pohodička, ne? Relativně čistý. Tak, dostanu se tam nějak šikovně. Abych si to neházel do věcné kašlu, na to půjdu. Takže nejdřív bez očištění. No resistance. Úplně načisto. Pár nedopalků. Jde to podle toho, jestli vás to začne dusit nebo ne. Musím říct, že cyklus té zbraně je designovaný perfektně. Tam není vůbec žádná usazení na nic a hnedka jak jsem přijel střelnice, tak jsem to tady postavil, šel jsem natáčet, jo. Nedělal jsem žádný secret čištění, nic. Jo, to můžete spolehnout, že jako vás oblbovat v tomhle tom nebudu. Tak, a teď Turfurt povede kulturní věc. Jestli pak víte, co teďka dělám. Napište mi do komentářů, proč použiju Battleborn mazivo do laufu. Kválně, jestli jste muži kultury a víte, proč se to dělá. Takýho sneaky bíky důvodu. 3
Tak a bože. No jo. Jo, než zapomenu, jedna věc. Záchyt závěru, to možná ani neuvidíte, takže já se přiblížím hodně. Vidíte, u horního rámu, já to ukážu, než něco schodím, udlec tu malinkatou drátěnou věc. No přátelé, je to, co pomáhá k záchytu závěru. O to se vyloženě bojím, proto taky nepoužívám board snake k čistění tomuhle z toho, protože to je super short. Takže když to rozložíte, tak ha, kulometčíci, cítíte to, nebojte, to je jenom záchytka tohleto, jo. Ale tohleto se dá zdeformovat, vohnout. Na to je potřeba dávat při těch rozborkách obrovský pozor. Protože jakmile zamezíte funkci záchytu závěru, tak to budete svádět na zásobník a působili jste si to tímhle s ním, takže fakt ošemetně. Nestalo se mi, že bych jako tomu něco provedl. Zatím. Jo, to je taková katastrofa, která na sebe nechá čekat. My uvidíme. Tak, pojďme to teda lehce kouknout. No jo, už se to krásně leskne. Takže to složíme dohromady, ale aby jsme byli úplný čunítko, tak udělám rychlo cleaning. To je přece jenom mi do toho polezou moje koušečky, které už byly v tolika kvérech, že pěkný není. Teď si připravíme pár čistících aplikantů. Veškerý teďka set mám od Jeliťáka, ten jeho Battleborn je úplně boží, takže já to jenom takhle lehce postříkám. Jo, make your jokes, v pohodě. Tady jsme všichni nedospělí. A díky svým rukavicím to vezmu. Jo, tohle není žádný expertní čištění, tohle je jenom basic, prostě olej na jízdní plochy zbraně. Assist Alest, tenhle stůl je k tomu zrozený, není problém. Kde vidíte znak, že to jezdí, tam to cákněte a je to. Tady vidím, že by se tomu hodilo, tady je to docela zašmuklý, tak. Vybálíme v tom trošičku pana Rollerpina, který je magický a úžasný a všichni ho zbožňujeme. Teda když nám nevypadává ze zbraně a jsme připraveni udělat tady assembly. Borka naprosto jednoduchá. Až na doraz. Je tam. Tak, recoil spring please. Má cenu tady něco mazat na tom. Nemůže kultury, takže kdo maže, ten jede. Takhle to je hezky do kolečka po jízdních plochách. Vezmem. To pružinka a vodící čep. Trefice. Tam. Teďka nainstalujeme pažbu. Zase zpětně, takže tak a nahoru. Tato. Už. Jo, stačilo. A teď, jak jsem to musel rvát předtím, takže tady udělám jenom klik. Zarovnám. Že by to nešlo. Já jsem si tohle z toho už zkoušel, nejdřív počkat. Mnohem rychlejší teďka. Tak. Tak, nebudeme se s tím sráti. A už to jde daleko rychlejc, tak. A teď, tak jak jsem s tím nemohl hnout u té drátěnky, nebo prostě výsuvky, tak tady to prostě promáčknu. Z druhé strany už se mu tolik nechce, ale palcem se dostanu aspoň dostatečně ven, abych to teďka drapnul a třeba si pomohl rantlem Hilsny nebo tak. Že tady to rozborkování bude daleko lehčí, jo, to můžete slyšet. Že tady už s tím pohnu, takže tohle je daleko volnější, každopádně. Funkci máme. Dobré. Oh, ta spoušť, o tom ještě budu chvilku mluvit, ta spouště. Hej, jiný boží stav. Tak. Máme Striboga zostaveného, alespoň než bude k hlavnímu čištění, což určitě dojde. Tak. Test zásobníku, je na něj čas. Pažbičku, pojďme teda udělat test zásobníku. Pažbičku si dám vedle, protože mám takový designový připomínky k ní. Loknem to a jdem na to. Zásobníček. 37. Hliníkovky, pořídil jsem je asi před 5 lety v Alfě. Plzni, pohoda. Dáme tam pro první test 3. Jo, ládování ze začátku úplně v pohodě. Podíváme, žádný křížení, žádný podezřelý osy. Takže, jdeme jakoby střílet.
je tam, protože není přervaný, tak a feedujeme. Můžete koukat do okýnka. A už jsme jamlí. Takže 37, první pokus. Jste to viděli? Přesně to, co se mi dělo na střelnici. Tak pojď ven. Mimochodem, co se může stát, a já to tady budu simulovat, je, že se vám hilzna, nebo dokonce živá střela, živý náboj, chová takhle dozadu tam. A to i z toho musíte pořádně vyklepat. Já se původně zhrozil, co se to děje, ale nemůže spustit. No, nic se k zápalce naštěstí nedostane. Takže to je první pokus fail na 37. Zkusíme, teďka máme vrchní náboj vpravo, je to double stack, takže zkusíme vrchní vlevo, co to udělá. A už je v pořádku, jak vidíte? A už je tam správně, takže tady dobrý. Hodíme. A další. A zase jam. Stejnej. To samý, co mi to dělal na střelnici. Tak, teď pro ověření, jestli ten test je platný a není k zahození. To je jedno, já vás mám dost. Tohle sami zkusíme na továrním 30 raným bez aftermarketové bodky. Zase taky po třech. No, takový příjemnější s tím kratším. Tak, a šoupneme tam. Komorovat první. Zásobníků jsou dvě. Dobrý. Je v komoře, takže ven. Komoře. Dobrý. A bolt hold open. Jo, mimochodem to musím ukázat na 38. 37, 38. Ještě tam mám dvě, tak zkusíme, jestli bude feedovat. Dobrá. Teď myslím, že nedovřel. Ale. Nejenom, že nedovřel, ale úplně nedocpal. Každopádně. Dobrý. Bolt hold open nám funguje. Tím ještě. Funguje. Já totiž vím, že na jednom z těch 37. A? Tak tenhle ten konkrétní, ten si musím označit, takže ten si dám stranou. Ten nezachytává závěr, tak vyzkouším ještě ten poslední. Takhle se dělejte si zbraně, doufám, že vás baví to, jak si s tím teďka hraju, možná je to pro vás ty zvuky ASMR. Hm? 2 ze 3 38. nezachytávají závěr vzadu na bolt hold open. Tenhle jediný jo. Bych se měl asi jeden poznačit jako dobrý a dva jako špatný. Ne, já už nebudu zmiňovat cenu těch zásobníků. Koupil jsem si za svoje prachy, byl to můj test, dělám to pro vás. Takže tenhle, co má bolt hold open, na něm teda ještě vyzkoušíme náboje. 3 zase. Jakoby jdeme na střelnici, nabijíme. A to, úplně, to jsem úplně cítil, jak to nedovřelo. Jop. A tohle mi to udělalo v zásobníku, ještě jak se to překřížilo. Nevím, jestli to je pružinou, jestli jsou zásobníky... ...divný. Něčím nestandardním oproti té 30. Pojď ven. Tak. Dobrý. Tohle to je bordíleček. A teď ještě proto, abyste to nesváděli na zbraň, ale budeme to svádět na zásobníky, to dáme do továrního, který dostanete ke koupení zbraně. A dám si jich tam 5 a vyzkouším všech 5 a přejdeme na tu pažbičku. Takže můj závěr je, že tohle to už je asi moc velká kapacita. Hele, a já neříkám, že nikdo si nikdy nestěžoval, že by měl moc munice. Jo? Do zastavy, kalachu, mám 40 ranky, jo? Já vždycky budu preferovat ty, co mají víc. Není to tak těžké, je to 9 mm boha. Takže jo, jdeme na střelnici se standardním továrním 30 raňákem. Jitus, fitus, dilitus. To znělo jako dobrý cykl. Ven.
Jo, yep, perfektní funkce. Takže já se obávám, že tyhle ty soudruzy hold pošleme na pašinku. Uděláme ještě jednu věc férovou pro ně. Vezmu ty zásobníky, který nezachytávají závěr v poloze do střílení. Díky tomu, jak chcete, já tomu prostě říkám bold hold open English. Je, tenhle ten zachytává závěr, ale má nejvíc závad, takže vezmeme jeden z těch dvou, co nezachytávají závěr. A dáme jich tam, no zkusíme pět, jestli se k ním vůbec dostaneme. Jo? Protože já tady nechci podvíst tu zbraň, protože střílí úplně super, ve který spouště se taky dostaneme. Buďte trpěliví, tohle je nový Steel Range, delší epizody, víc zábavy pro mě i pro vás. Když už ten workshop tady mám, ne na to. Že mag je tam perfektně uložený. Máme závěr otevřený, takže já vypouštím přes záchyt. A lepší než jenom palcem z jedné strany je ho vzít takhle C-čkem, protože on, jako než se rozchodí, tak jste to slyšeli, já to slyšel. Skříp. Ach jo. Takže to je druhý prokletej mag. Tak můžete vidět, že nábojema to není. Protože tady neoperujeme s prachem, že jo. Zkusil jsem je dorazit, aby byli opravdu zápalkou ke stěně zásobníku. Dobrá funkce. Double feed. To není double feed. To je zase. Můžu udělat double feed, tohle projekt neextraktujeme, že jo, regulérně. To je... Až divím, že jsem byl schopný s nima střílet tak v jednom kuse takhle. Třeba to potřebuje silnější gaz, takže já budu teďka s tím raknu opravdu jako brutálně. Jako by jsem měl přeplněný prachem náboje. No tak teďka se tam chtějí dostat všichni ze zásobníku. Takže tady zbyla jedna. Jedna je tam prosím pěkně takhle vzadu. Dostaneme aspoň tu poslední do komory. A běžně se zbraně natahují takhle, takže neříkejte mi, že to musím držet rovně, to je faul. Jako, zbraně by měla být schopná komorovat, i když si ji dám takhle. Ne, zase to spříčilo. Takže já to se bohužel obávám, že do pekla pošlu tyhle si zásobníky. A ještě naposled, jestli není něco mechanicky špatně se zbraní, to opět vyzkouším na tom 30 raným, teďka už jenom 3 rány. No a kvůli tomu, jo dobrý, mám všech 5, tohle mi vletěla kolejíčku. Jako zase našel 6. Že opravdu problém je ve vysokokapacitních zásobníkách. Tak bez tak si do toho při vašem cvičení nikdy nedáváte plno. Ani do těch 30-kovejch, takže hold, dokoupím tyhle, ty jsou značně levnější než ty přehnaný. Když nikdy neexistuje věc jako přehnaný počet nábojů, tak. To je úplně slyšet ten tón, že se to chová úplně jinak. Že pružina tady je lepší, tady je zbytečný. Přijde mi to, ale na nejvyšším vypnutí mi přijde, mačka, to tady vycykluju. To tady není co řešit, úplně perfektní funkce. Já si budu držet hold toho 30 raňáku a 37 byla moje chyba. Takhle, ono se to opravit dá, že jo, ale bude mi to stát čas, úsilí a peníze. Hold si budu hrát s pružinama. Ale ne každý má kovárnu jako já, co si může dovolit tohle s tou upravovat. No. Že issue zásobníku máme. Tovární, super. Aftermarket, not super. Tak. Já si to dám spíš takhle. Ne, to nepomůže ani v jednom případě. Tak, pojď dolů. A ty šaháš na lauf zbraně, ježišmarja. Shut up, fade. Tak. A je, deklaruju všechny ty 37 jako nespolehlivý, bohužel. Vem je to. Hodil jsem za ně, no, spočítejte si to sami, že jo, jsou 3. Každopádně, tahle věc je super. Kdyby měla následující věci. Pořádný zámek, protože, jak jste mohli vidět při střelbě, já to teďka nemůžu simulovat, ale stávalo se mi, že mi popojížděla o jednotlivý sekvence. Ty
teď se ani nechce, protože já jsem to samozřejmě párkrát schválně hodil na zem, jak na to ta pažba bude reagovat, protože věci se dějí, zbraně upadají na zem, zbraně do sebe bouchají. Teďka, bum, teď jsem si to dal na nejnižší, najednou na nejvyšší, chci zpátky. Lepší spínací systém by to potřeboval. Teď to šlo se dopředu. Tahle pažba je jeden velký chaos. A, teď jsem se štípl. Když mám rukavice. Jo? To jezdí dopředu a dozadu. A není věta. Zobky jsou malý. To může být ten problém. Jasně, je oblouček, abyste mohli projet od začátku až do konci. To dává technologický smysl. Ale co to nemá? Žádný očko na popruh. I kdyby tady bylo jenom nějaký očko. Tohle přijde mi to jako... Jestli to je ze stejného matroše jako rám, nemyslím si, jestli je to duralový, ale to je spíš hliník tohleto. Proč tady není umístěný žádný záchyt? Když se podívám na tu originální pažbu, kde máte jedno očko, druhý očko, perforace až tam, takže kdokoliv, jakkoliv si může umístit pažbu, jak mu hrdlo ráčí. Pažbu, popruh, sorry. Tady? Ty to můžu zacvaknout sem maximálně, což už jenom když to pustím a půjdu na pistoli, tak mě to stáhne sebou, protože to pustím z vejšky. A pokaždý, když budu mít v jiný poloze tu pažbu, tak mě to bude jinak se chovat. A když tu zbraň schodím na popruhu třeba takhle, půjdu na pistoli, tak co se stane? Vysune se na maximum, pak to vrátím do ramena a když je vysunutá na maximum, no, teď to přejelo všechny. Všechny zuby. Tohle nemůžu používat v tom stavu, jaký to je. Opět, upravím si to na kovárně. Ale je to pažba za 5600. Koukám se na vás, hekleři, který prodáváte to sami za 17,5 na MP5, jo? Ale... Tohle ne, to nejde, to nemůžu tohle dělat. Vidlice... Matroš silnej. Nepřijde mi obroušenej. To je prostě... Hop, takhle jsem schodil zbraň a zpátky do pažby. Teď se to zaseklo na zubu prostředním. To je random access pažba. To nemůžu používat. To si nemůžu vzít na kompetice, to si nemůžu vzít. To si nemůžu vzít, tečka. Ideální na to je. Takhle. Mít tu pažbu. Jo, super. Na vozidlovou střelbu a ukážeme, proč byste vlastně chtěli mít takhle pažbu. I když já to ukážu hnedka, půjdeme od pažby ke spoušti. Mechaniky si dáme. Proč byste chtěli, já to ukážu na týhlectý, protože tato, hej, se nikam nehejbe. Opět ale není teleskopická, takže máte jenom pevnou dílku, takže máte dvě možnosti. Ano. A takhle si dáte pod rail. Nedám, protože já si tady dal foregrip. A ne. Čili můžete držet takhle jako foregrip v původní verzi, ale já si tam nezacvaknu, protože tam mám svoje VFGčko. Proč by někdo, já nebudu tam dát teďka mít zásoby, chtěl používat svoji samopál, mašíden pistoli, kulometnou pistoli, staročeský, prvorepublikový výraz krásný. Takhle. Rychle ukážu. Představte si, že musíte mít masku s obouma filtrama. A jsem levorukej. Je. Bez šance. Ani na vysoko profil, ani na vysoko... Až teď. A takhle. I takhle to jde docela blbě. Jenomže v nouzi při plynovém útoku nečekám, že nepřítel bude stejně vybavený jako já. Takhle. Takhle se to opravdu používá, takže to je jedna věc. A pak samozřejmě, že jo, situace HVT ve vozidle, palba z okna, že to musíte mít u obličeje. Takhle se používá. V tom nejmenším nastavení, jo, je to, když nemusím, tak to takhle nemám, ale některé situace si to po vás žádají. Tak, nemám svůj šnátek. Tak a teď jdeme k těm věcím, co jsou super na Stribogu, krom toho actionu, jednoduchosti, ceny a dalších věcí. Kdy tu mám předik, tak. Spoušť, jdem na to. Už jsem říkal, že ta spouště úplně suprová a ten cyklus zpětného rázu je suprovej, který bych se nebal říct, že i Brugger Atometovi nakope ryť. Poslechněte si, jak to operuje. Cykluju, jako bych měl zásobník, že jo.
jeden cykl a teďka spoušť. Žádná, abyste viděli, jak to mačkám, takhle opřu. Hnedka máte zeď, čili spoušť v žádném případě není ani milimetr volná, když ji namačkáváte, takže mačkám, mačkám. Teďka jeden malý přícvak. A hotovo, je vystřeleno. Tohleto je celý chod spouště. Dáme si reset. Nakopne mě milimetr, dva milimetry dopředu. A jedeme zas. Tahle zbraň má v základu. Spouště na vás šíleně neunaví, pojďme to srovnat s tím škorpanem. A mimochodem, Strybok, poslouchejte. A teď poslouchejte tohle. Já musím pokaždý, když stream se škorpem, dotahovat ty imbusy tady. Protože mi tam vaklí přední část. Tak. Mimochodem, hrozně malou natahovací páku oproti Stryboku ten škorp má. Tady malej nášlap, hodně tlačí. A pak trošku povolí. A jedete asi 3 mm. Reset. Super, vykopne mě dopředu. Takže můj prst jako v mozku reaguje, že bych chtěl jako znovu zmáčknout. A jedem. Ale už je to hrozně unavující. Vidíte, jak to tam hodně tlačím. A to tam mám tu HB Industries spoušť, jo? Ale nemám ani základovku, takže to je příjemnější a neřeže to. Ale pružinu se nevyměnila, takže odpor bych tam měl mít víceméně trošku slabší, ale ne stejnej. Strybok vyhrává v té spoušti a vím, že tu excelentní spoušť už má všechny svoje generace, pokud teďka není lepší. Tak, to bych vám k tomu tady ještě pověděl, řešili jsme zásobníky, řešili jsme spoušť. To ty původní mířidla, se bych inspirovaný Skarem. Předek je výrazně jenom u zvýšený varianty, to jste mohli asi vidět. Puntík vidíte. Hledí. No, na tu jednoduchou palbu je to na prd, protože a jelikož tohle to funguje tak akorát na délku té pažby, kdy vidím krásně tohle dioptrické mířidlo. Nízkoprofily super jenom za perfektní viditelnosti. Teď je 19:38. Víte, jak v prosinci vidíte v 19:38. Samozřejmě, tady se dočkáme svítilny všech těch dobrůtek, ale mluvím teďka o světlovodech. Nejsou přítomny a byť v obě varianty tohle míření a samozřejmě ta varianta třetí, kdy máte přizvedlou hlavu, kdybyste chtěli střílet jako jo trošičku dál, to je možnost. Nevím přesně na kolik by to vyšlo, můžeme s tím experimentovat, když máte zvedlý zadní a míříte přes nízkoprofilový přední. Vypadá, že jako trošku zvedlý to bude. Ale nehrajeme se na Jerryho Mitchellka, kdy budeme s 9 mm střílet na 300 metrů a vím, že on by se trefil, protože je mlázen. Tak. Co se ergonomie týče, většina ovládacích prvků je zrcadlená na druhou stranu, takže máme zásobník zde, zásobník zde. Na to odsvý páku, to už jsem říkal, můžete si prohodit nebo koupit obou stránku, jinak ji používáte minimálně, když vám funguje záchyt, který je vlevo i vpravo. Co bych na tomhle upravil, což by mohla být docela zajímavá aftermarketová součástka pro Strybogy, kdyby ten jazejček, kterým to stláčíte dolů, tenhle ten, byl malinko delší, protože sklouzává potom palec skor v rukavicích, které nejsou přizpůsobený nějaký extra frikci. Jinak, co se týče příslušenství, nahoře máte rail, dole máte rail, umístil jsem tam ten godownku a na bocích máte kratoučkej M-lock. Podle délky samozřejmě Strybogu tam máte dlouhý M-lock, dlouhý keymod, RIS varianta pokud vím neexistuje. Ale RISka máte nahoře dole, na boku určitě ne. Ale existují zase v aftermarketu, ne Grand Powerovským, ataši, které můžou tohleto proměnit. Spoušť jsem vám vysvětloval, já používám tu 50 Volsmařskou, což mi u toho vyhovuje víc, protože když mám prst mimo spoušť, nepřekáží mi. Když mám prst na spoušť, tak mi taky nepřekáží, protože teď jsem na fireu, teď jsem na safeu, překáží, tak vím, že nechci střílet. Nepřekáží, vím, že chci střílet. Pro moji psychiku ideální. Tak. To si o tom povíme dále. A no o tomhle jsme ještě nemluvili. Pojďme se podívat na ten moc pěkný kompenzátor. Ústěvou brzdu, nebo říkejte tomu, jak chcete. Pojďme ji dostat z toho dolů, kde pak mám pomocníčka. Protože funguje, jak nám velmi dobře známé.
Tlačíte tam červíka. A je to levotočák. Pojď. A vyloženě se mi ten design líbí, myslím, že jsem podobný už někde viděl. Ale on jako... Nebo blbnete fyziku, že jo, fyzika vždycky funguje tam. A podíváme se, jakým stylem je to. Dobrý, abych měl použít něco inteligentnějšího než tlustej šroubový. Tady nikdy neděláme věci jednoduše, pojď. Tak, už je volnej, červík už mě neblokuje. Teda tomu to není červík, je tam na pružince malinkatej čepík. Tak, pojď ven, takže levotočka, takže povolujem doprava, logicky. A je takto designovaný, takhle tady je zbraň, tady je cíl, tam je cíl. Takže máme 4 porty, ne, pozor, 5 portů. Tímto směrem, jeden port tímto směrem a symetrickou brzdu. Takže, to mi to říká, zbraň kope tímhle směrem. Takže kompenzujeme tady těma dle vývrtama, minimálně tímhle s tím. A z toho, co jsem feeloval, tak zbraň skáče přesně zpátky tam, jak má v tom svým impulzu, takže tohle je navrhnutý perfektně. A je to, podle datového popisu, závit M13,5x1 levotočivý. Dejte mi vteřinku. 2 hours later. I am become death, destroyer of worlds. Yep, víte, co to znamená? Tohleto, tenhle ten závit je kompatibilní se všema studenoválečnýma AK příslušenstvím. Takže teď jsem tam dal na férovku, usťovku z AKMK. Počkat. Ono to vlastně není kompatibilní jenom se studenoválečným. Dejte mi chvilinku. One eternity later. Seznamte se s firmou Zenitko. Dal jsem tam o 90 stupňů otočené DTK 3. Určené po 39 mm rány do kalachu. 7,62 nebo 5,45, to už je jedno. Jo, to si pište, že to na tom zůstane. Protože jedna věc, která na Stribok není nabízená, je vyrážečka dveří. Právě jsem si opatřil vyrážečku dveří na Stribok a nemyslím si, že mě to moc podělá na tom zpětným rázu. Protože perforace mám tady, tady ne, takže buď to bude kopat trošičku takhle, což stačí posílit levou ruku a jsme spokojeni. OK, tak jsme to krásně zbastlili. Ale budu si to asi muset nalakovat na černo, protože Stribok a nechci házet do stejného kama, jako jsem měl. Korpa, tady tomu sluší víc ta special service černá. Takže, ještě něco, co bych k tomuhle tomu dodal. Problémy se zásobníkama známe. Interní části, bombový, suprový. Mimochodem musím zdůraznit, jaký Grand Power má u nás v Prostějově a v Praze na Kincu. Dostupný aftermarketový díly, jako věci bez potřeby nákupního povolení. Takže z toho budu objednávat a budu tunit. Tohle se bude tunit a určitě vám na to dám další report. Protože tohle to je hříčka, kterou plánuju používat víc jak ten Škorpion. To není tím, že bych dostal ten samopal. Není to samopal Turfult, je to pistole savonabíjecí. Díky zákony. Tohle to bylo zrozený na plně automatickou střelbu, co si budeme povídat, jo. A plus P náboje, mimochodem podle technické specifikací plus P plus. Že tohle umí dát ťavku. Tak určitě. Budu řešit tu situaci zásobníkovou, jestli pořád jdou do toho dát ty uzíkaře, tak budu brát uzíkaře, jinak budu používat regulárně ty třicítky a ty 37ky ty nechám otestovat, jak to dá, co způsobuje ten šílený jamming v podstatě u všech třech z nich při tomhle tom testování. Dále, pažbu zatím nechám tuhle, pokud na kovárně nevymyslím něco s tou drátovkou, já říkám drátovky těmhletěm pažbám výsuvným. Protože já si dám popruh sem, že jo? Logicky si sem dám jednobodový popruh, který si nemůžu s tamtou pažbou na pistoli dát. Nahoru půjde kolimátor, stopro, sem půjde svítilna, sem nebo sem, emlokovku nějakou dám. Obou stranu natávací páku zkusím, jestli mi bude vyhovovat. Mířidla nechám ty původní tam, samozřejmě. Když mi klepne kolimátor, udělám cvakcák, bude veselo. Samozřejmě v momentě, co namontuju kolimátor, nízkoprofilový mířidla přestávají existovat, protože neexistuje montáž, která by udělala mezeru nad tím a seděla jenom v té kolejnici. A nebudu si přehazovat nebudu si přetahovat selektor na AR-kovej typ, mě vyhovuje tady ten kosovej.
Tady zůstane ten foregrip, dvounožku si na to může dát asi jenom pacient, bohnic. Takže to vypadá, přátelé, že to mám všechno. Budu přemýšlet o nějakém rozšíření toho vypuštění závěru. To by stalo za to mít rozšíření, protože samozřejmě vždycky to můžete brát normálně natahovací pákou, ale když máte urychlení dostupný na bouchačce, tak je to super. No ale všeho všudy, za malou investici, to je zbraň, která Brugrovi nakope prdel. Všimněte si, že jsem tady vůbec nezmiňoval SIG MPX, měl jsem ho půjčený, ten má spoustu svých výhod, je stavený víc jako AR-ko s pingpongáčem, má rozšířenou zásobníkovou šachtu, ale řekl bych, že není tak lehký jako tohleto, ne fakt, tohleto je small, very small, suprový PCCčko. Takže můj verdikt na Stribogu, až na ten průser se zásobníkama, je to excelentní nekulometná pistole. Super skladný, mrňavoučký, praktický, rychle se s tím míří. Jeden z nejlepších impulzů zpětného rázu, co tyhle ty zbraně mají. Lepší má, no hádejte co, MP5, ale heklere, vaše ceny jsou takový, že od vás prostě kupovat nebudu. A rozborka, primitivně jednoduchá. Čištění, primitivně jednoduchý, udělám si po natáčení tohleto. Co ještě? Rozborka je primitivně jednoduchá, zpětnej ráz, primitivní, jemnej, krásnej. Operace, jak bych to řekl, jako Nicolas Cage, tak jednoduchý, že by to mohl používat dítě, ale tady asi pravděpodobně to děti, s tím děti ještě nestřílej v Africe. Jo, tak sakra dobrý. Tu výsuvnou pažbičku potuním, udělám si tam takhle, když dáme si teda zbrojařské okýnko, když tohle se zbrojařou nemají společného, tohle bude spíš zámečničina. Kam bych mohl udělat vrt, protože svářečku jako to by nepřežil, kam bych mohl udělat perforaci, abych tam umístil nějaký očko na pažbu. Nevypadá to, takže budu muset dělat nějaký vázání, protože tady je to dělaný minimalisticky, což na jednu stranu dobře, že není zbytečného materiálu navíc tam, ale moc to nevymyslím. Tady udělám zábrusy drobný, fakt jenom drobný, aby se to víc zasekávalo, protože nedržel jsem to a jela zpátky, teď nejde zpátky. Já se na tu pažbu prostě nemůžu dopředu zamknout. No, nemůžu se na ní spolehnout prostě. Že udělám kroky pro to, aby byla spolehlivější, a pokud GPčko udělá nějakou novou generaci tyhle výsuvky, hodím po ní očkem. Ale jestli bude stát jako tato. Tam mi to nevoní, protože velký trademark toho Stribogu je, že je super levnej. Magicky levnej na to, co všechno umí. Jo. Takže takhle stojíme. Tohle, přátelé, byla první epizoda 4. řady. Doufám, že 4. Jo, udělal jsem 3. Jo, myslím, že jo. Udělám 3. Já se radši podívám, protože ono to je trošku problematický. Ti člověk už nepamatuje, co to je. Season 2 epizoda. Jo, tak je to 3. sezóna. Dobrý, tak jsem jenom senilní. Je to v pohodě. Poslední epizoda 11. listopad 2019, jo. Tak to vidíte. O rok a měsíc později. Stribok SP9A3 Small v crew verzi, teda teďka není moc crew verze, protože jsem tu crew pažbu musel dát pryč, ale řemeslo říká, že se to nějak bude dát spravit. Takže díky Kubovi, že mě dokopal k natáčení Steel Range zase, děkuju panu Kuracinovi staršímu, že vyřídil tohleto, a děkuju sobě, že jsem utratil peníze, a vy mi poděkujte, že jsem otestoval věci, co tak jako úplně nefungují tak, jak by měly. Vyinženýruju to a zjistím, proč se chovají, jak se chovají, pokud na to nepřijde někdo další. Standardní, dobrý. Takže jo, tady teď už uvidíte jenom ze slávy těch, co podporují na Patreonu Tartaruscast, a jsou to ti díky, kterým tohle může existovat, protože moc dobře jste slyšeli, kolik jsme nalítali ran. Za 4 koruny 21. Dostávám množstevní slevu za to, kolik toho kupuju kvůli tomuhle, takže jo. Nech začne 3. sezóna Steel Range. Započato Strigvogem od Grand Poweru. Co bude další? Myslím, že některé braně, co budou, jste u mě viděli. Tak jo, uvidíme se u další produkce. Čalom, a nyní ze slávy těch, co alespoň $5 posílají na Patreonu, aby se tato ta produkce užívala, protože YouTube tohle a všechno, co dělám, a hlavně svobodu projevu, nesnáší. Ale to už moc dobře znáte. Tak jo, majte se a šalom.